dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji uctivě, dobrý večer. Jak vidíte, přišel jsem solidárně s rouškou. Já ji taky nosím všude, tam, kde se nosit má. Od zítřka se bude nosit zase hodně, teda v Praze zejména. Tak Praha je teďko ohniskem, tak se nedá nic dělat. Ale upřímně řečeno, mě to je taky protivný. Musím říct, když to má člověk na tom obličeji, že jo, tak... No tak takhle třeba, jo. Jsou lidi, co se vám posmívají například. A tak dále. Druhá pravda je, že některým jsem sympatičtější takhle. Protože mám kukuče jenom venku, nevidějí ten agresivní zbytek obličeje, tu aroganci, jak vždycky píšou ty chudáci. A tak, takže někdy na tom i vydělám, pak je dobrý taky, když máte nějaký drobný kazy, tak se to dá pod to schovat, že si to můžete i rozšířit. A tak dále. Ale je to protivný, co si budem říkat, nejlepší je být bez toho. Ale na druhou stranu, že kolem toho je takovej virvál a že jsou lidi, kteří se z toho hroutějí, že mají nosit roušku, upřímně řečeno, tak úplně to nechápu. Jako, možná je to tím, že jsem poznal v životě mnoho horších věcí, než je nosit roušku. Například si myslím, že hypotéka je daleko horší věc, než nosit roušku, i z hlediska osobní svobody. Když máte hypotéku, budete v práci poslouchat, tak mourovat, protože musíte splácet. Já vím kolikrát, já jsem zažil, že jsem se na někoho stěžoval, že nedělá dobře svoji práci a oni vždycky přišli a řekli, on má hypotéku. No. Takže kdo má hypotéku, ať nemluví o svobodě kvůli roušce, protože je hypotéka daleko horší. Někdy je to dobrý zase situace, kdy se vám třeba s ženou nebo s partnerkou může hodit ta rouška a je fajn, že ji má i ona. Dokonce můžete vyžadovat bezpečnou vzdálenost, což ale třeba nedodrží. Ale myslím si, že je fakt hodně horších věcí. Ruka v sádře, noha v sádře, to všechno mně přijde daleko horší, než nosit roušku. A zejména s ohledem na to, co máme za sebou, tak si říkám, no tak přece to neprošvihneme znova, protože to už by to Česko mohlo skončit ekonomicky. Tak na to koukám vždycky s takovým podívem, proč některý lidi jsou tak podráždění, i když uznávám, příjemný to není, sympatický taky ne, ale když se takhle podívám a všichni máte tu roušku, je to o to silnější závazek pro mě, že jste přišli, že to dodržujete a že na druhou stranu je vidět, že i to se dá snést, když člověk chce jít třeba za zábavou. Takže vám uctivě děkuji.